Já vás zdravím, přátelé, dneska z Radkova sadu. A protože mě nějak těší to vaše sledování mých videí a vidím, že je pro vás velká inspirace sadaření a včelaření, tak jsem se rozhodl vám ukázat ještě jeden, jeden takový aspekt, co se týče těch sadů. K tomuto mě přivedl můj učitel, pan Ivan Kosíř, který bohužel tento svět opustil koncem roku 2013, a včera jsem zrovna mluvil s jeho manželkou, které pomáhám taky stříhat sad. No a jelikož se pořád bavíme o nějaké té včelařině, sadařině atd. a tak dále, a on mě vlastně provedl tou pubertou, a víte, že můj nejdelší koníček je právě čaj tak jsem vám chtěl zprostředkovat ještě něco jiného a to jsou čaje, to jsou bylinky, protože vidím, že díky té covidové době, která tady prostě nastala, nás to inspiruje a vrátilo nás to zpět k přemýšlení, co máme kolem sebe. Já to nevnímám jenom tady jako sad, to, co máme na vrchu, ale taky se dívám po té půdě, po té zemi, co nám roste. To je taky ten aspekt ohledně těch postřiků, chemikálií a tak dále. Ale proto vám to chci navídnout a navázat, a abyste se inspirovali, všímali jste si kolem toho, co, co kolem vás roste, a případně s těmi bylinkami pracovali. Není to, prosím vás, výratvatě. Vyléčí, spasí a tak dále. Je to takové zase námět té inspirace, proto jsem ten blok Radkův čaj založil. A protože nejsou schopný se teď k tomu dostat, k tomu počítači psaní, ale využívám to možnosti toho YouTube kanálu, tak protože teď to máte možnost si pozbírat a nachystat a případně s tím pracovat, tak vám to chci natočit. Takže já děkuju Ivanovi Kosířovi, doufám, že mě z nebe sleduje který mě provedl nejenom začátky v čelaství, myšlenkově jako puberťáka před 20, 25 20 lety, provedl mě částečně prostě bylinama, radioamatérstvím a než dalšíma oborama, za což jsem opravdu velice rád a seznámil mě, seznámil mě i s panem Zentrichem, jednoho z nejlepších bylinářů v republice, oba dva už se na nás dívají z vrchu, takže chtěl bych vám touto cestou prostě zprostředkovat radků v čaj a byliny, které rostou kolem nás. Takže pokud vás to bude zajímat, budu rád za sdílení, dejte mi like a je to zase jiná kategorie věcí, které se vyskytují kolem nás. Mějte se pěkně a ahoj.